školním plese, který se letos nese v duchu noční Francie. Elegance, světel, hudby a nezapomenutelné atmosféry. Jsme moc rádi, že jste dnešní večer přišli strávit právě s námi a že můžeme společně prožít slavnostní noc plnou tance, radosti a dobré nálady. Na úvod bychom chtěli poděkovat obci Velká nad Veličkou, bez jejíž podpory by se tento ples nemohl uskutečnit, ale také kulturnímu domu, který nám poskytl krásné prostory pro dnešní večer. Velké poděkování patří také panu řediteli za podporu, důvěru a možnost tento ples připravit. Rádi bychom také poděkovali naší paní učitelce třídní Andreji Grabcové, která nás během příprav podporovala, pomáhala nám a měla s námi velkou trpělivost. A speciální merci beaucoup patří paní učitelce Evě Klučkové, která s námi natrénovala polonézu. Díky jejímu času, energii a nasazení dnes můžeme ples zahájit tak, jak se sluší a patří. Madame Emesie, přejeme vám, aby byl dnešní večer plný radosti, hudby a krásných zážitků. Užijte si atmosféru noční Francie, nechte starosti stranou A ples může začít.